Já chci, aby to ladilo k dresům, aby to ladilo k výstroji a nemám rád nějaký přehnaný designy nebo motivy. Spíš se držím takového svého standardu. Hlavně, aby tam bylo zvýrazněné to logo nebo něco, co ten klub zvýrazňuje a zdůrazňuje a je to takový ten hlavní motiv. To hlavní, to je ten bílý tygr. Nechal jsem se inspirovat ve Švédsku. Chytal jeden golman a měl vlastně takového orla a měl ho nakreslenou tuškou. Tak jsem říkal, že to je docela hezký, tak jsem si vlastně nechal bílého tygra nakreslit tuškou na čelo. Pak jsem tam chtěl hlavně po stranách nápis Liberec, aby bylo vidět, odkud vlastně jsem. A na to navazuje na stranách ještě logo Saves Health. To tam musí být a já nemám rád, když je to jenom na jedné straně, takže to musí být na obou dvou. To jsem takový jako puntičkář na tohleto, takže musí to být z obou stran stejný. Pod tom mřížkou jsou pruhy, aby to zvýraznilo to, jak je uší. A zezadu, jako je mým zvykem, si dávám dominantu města. Letos tam mám ještě, ten jsem se taky nechal nakreslit tuškou, svoje číslo a vlajku českou. Jsem hrdý na to, že jsem Čech, takže tu tam mám na každý helmě. Celou sezónu vždycky přemýšlím, co si tam dát. Už jako když si nakreslím jednu, nebo vymyslíme jednu, tak už přemýšlím, co si dám příští rok. Hlavně s tátou to řeším, no, protože táta to má tak trošku rád, takže to je taky jeho práce. A je to takový příjemný, že to takový člověk do toho může dát kousek sebe zase a to se mu slíbí.